Udah ada sih. Oke. Un momento, per favore. Kedatangannya. Ty vole, halo? To trvá teda. Toto trvá. Má to rozlušku, myslím, do 40 sekund, pokud se nepletu. Friends, to bude určitě... Jelikož tady ho mám Ne, dvakrát, nechodit, nechodit, počkáme, až zmizí dveře, jo? to bude Rusland, to určitě, to typuju. Jo, jdeme na Rusland. PC? Pacák? Clear. Slimco. Dole, bedny. Panej tak les, aspoň, ty vole. Skočíš přede mě. Tady Počkej, je pět takže beden. White zjistil, kde jsme měli bázi. Takže jdem hruba bedny. Slimco, hej, takovýho dřeva! Marvá, po ní budeš nám muset pomoct odnášet. Tohle bude muset... Jinak doufám, že jsi ocenil to patro, kde jsou ty fotisky Kámen? rychle. No, on ho zaplnil. Já už ti ho plním, jsem tam PC přidal jsem tam bedny. Jo, a že to vypadá ale hezky. No. Já jsem chtěl půlku toho patra jenom furnejsky, no. No. Postele už jsem tam. Ale mám vymyšlenou už tu bázi, jakoby No naofikl ten jo, no interiér. jo. Tady je ten loot. What you got there, my friend? Tady je ten loot, zamčený v bednách. To by bylo fakt nenápadný. Ale jo, tak jako myslím Ale tak si... kaborda vím, kde je, kluci. Tady za dveřma. Tady přesně v prostředku někde bude, nebo nevím, kde je kaborda, nevím, kde je přesně. Tak víš to, nebo to nevíš? A myslím si, že tady za dveřma. Náboje, náboje, nějaký tady mají, no nic moc jako z toho, jako tohle bylo celkem slabý, jako. Profit or fail. Ještě něco tady je? Houby, houby, žerto. Jdem dál? Zkusíme to? Tady už podle mě... Ale... Já je klidně Já to vytvořím. neklepu. Kde bude Kaborda? Kaborda bude mezi těma... Hej, zaklepej no. Jsou tady dvě double Ne, to je doorové. kravina. Z druhé strany běž. Vypadá, že Kaborda bude v tom propojovacím tunelu, vole. Venku jsou jenom tyhle dveře. Jo, je to dovnitř, jdu tam. Bude tam Gaborda, zastavíme to, zrušíme tu bejsku. To se vyplatí, zase víš co, jako to musíš brát tímhle stylem. Já vidím to tak, že dneska dám 934 hodin. Dobrý, já jsem si odeslal jednu zprávu a můžeme pokračovat. Jo, hned mrdla, víš co, Michale. Svině. Hned se ti plavit. Svině jedna bez rozdružky, jo. Tak to jsou ty dva týpci, ten který ho si zajebal jedno, z toho tady je. Ty bejziny, jak se říkal, že tam byl. Takže náš ostrov tímhle s tím, když ji tohle bejsku rozsekáme. Když teda někdy bouchne, jako. To byla teda doba. Michale, sekerou se asi neubráníš moc. Myslíš? Ale ubráníš. Pokácíš strom a vyrobíš si spíry. A tím se ubráníš. Jo, je tady kaborda se zámkem. Ryb. Čím to zničíme? Já mám, počkej, mám nápad. Oni měli náboje, uhni. Teď já mám ještě 8 nábojů. Hitlo tě to, A... tebe, protože tam stojíš, se logicky. odráží. To jako vážně, tak ještě jednou, no. Když pořádně, tak pořádně, ne? Tak co tam měli? Ježiši. Jo, ta by se jim za hodinu rozpadla sama, vole už.
OK, to nevadí. My to vyřešíme jiným stylem. Uni. Já si uprožde vzík, je první. Jako moc drahej na takovouhle base. Ten si vezmem potom. Ale tam někde bylo v té bedně kladivo. Pochci. Pochci to kladivo. Počkej, co to tady hoří? Co děláš, prosím tě, Manny? Škodíš se, Kerry? No. Jdeme domů, pojď. Pojď. Tak mentál, ty vole. Šutr! Jenom si zlomíš vás, vole, někde spadne. Ne, ne, pojďte, rozsvítíme tam. Kdo jde zde vlastně ten šutr, vole? Rozsvítíme tam všichni, pojďte. Database vůbec je, vole. Ne, jsme měli nazbírat cestou ty. Ploty. Flaury. Posvítit moc. Já už, už to vidím, pojďte, jdeme. Rozsvítíme, jo, už tam se. Jo, už jsme tam, vlastně. Kurňa. Easy. Zasni. Zasni. Zasni, ty trebil. Já jsem možná někde seknout mečem, vole. Berte někdo vchod, musím se rozdělit, já beru... Já myslím, že šel pro drop. Ne, svítí se tam uvnitř. Tak jo. Tam baterka. Jdeme na to. Tak asi rozsvítíme, ne? To jenom jak dementi, ty vole. Dal tam turetu. Dal tam flamethrower. Wow, flamethrower. Normálně tam flower máme oheň, ty vole, na. Tam je flower flame. Vůbec nesvítí ta celá vys, ty vole. Tak jdeme, ne? Vrchem nebo tam tudy? Vrchem, ne? Šel vrchem, protože nahoře nemá schody. Naše už vříky, už to tam láduj. Jdem. Já jdu, no, já kryju. Nic, vidíte, sedte na to. A tak musíme si říct, co kdo dělá, ne, ty vole, taky. Kudy? Pojďte na střechu, budeme to kryt ze střechy. No kry... ale kudy? Ale kry... všichni půjdete na střechu, jo, třeba. Nice. Vy jste retardi. A kudy půjdeme dovnitř? Nechoďte všichni na střechu, kryjte baseku ostatní. Koukám vok. Spadnu krásně dovnitř, tady je airlock. Jo, tam máš airlock. Tam byl, no. Jsem se koukal. Já koukám z... Doufám, znova, kudy jdem. Berte někdo záda, jo, potom. Davide, jako už se koukej do... A když tady by mi došlo do... Bereš pravo nebo vlevo, Davide? Kokoliv. Tak koukej doleva, tam, tak tam ti tam směrem, hledej to tam. Se jde. Já nevím, zeptej se kluku, já kryju. Tak kudy se jde? Michal tady rozhodne. Ale chápeš, že dveře máš airlock. Prosím tě, ne, neházej to tam. Ne. No tak kudy? Běžte spodem, jak jsem kazoval tou raketou, asi to bude nejlepší. Si myslím teda. Takže dva spodem? No, zůstaňte na střeše, kdyby vylez. No tak na to nám, tady na tu stěnu. Na kterou teda stěnu, tady na tu? No tam, jak jsi chtěl. A pryč! Já to neslyším pípa. Koukám... Tam by je jenom sečli, jo. Jo, máme sečlu docela dost, co? Kolik mám sečlu? 10. To stačí? Jo. 10 je 5, že jo? Nebo kolik to bylo, ne? 5 myslím je na to. Kryte záda takhle, jo? Taky někdo. To bylo bez tak hány. Je vole, ten je děsí, tady jsem z boku. Berte si ty dveře, kluci, jako my mám krém v okolí. Jako jedny, má, jedny mám dveře. Já ti kryju záda, jo? Vrchní nevím, kdo má. Vrchní jsou kluci.
Jsem vevnitř? Hany. Jo. Ok, takže jenody. Ale, jako, jak tady nahoře může mít, vole, to, heď? Tady jsou jedny dveře a pak tam máš vevinný schodiště. Dole budou dveře, víš? Tam budou dveře. No tak, ale kudy teď? Asi to střechou? A nebo, já nevím, jestli když bychom prorazili tu druhou hany, jestli jsme se dostali. Tady na tento hoď. Tento nebo tento, jeden tady z těch dvou. Ale to nestačí dvě, nebo kolik máte? Mám jich pět. No tak, tady nebo tady. To mohlo být pět dveří, vole. No, tak chcete jít teda nakonec ty dveře? Jako, podle mě jedno, jestli dáme dvě tady do čtvechy, nebo půjdeme dvě... No tak pojďme teda ty dveře, no tak hažte to. Tak běžte to vrchem, no. Já jsem myslel, že by to šlo bokem, no, tak jsme zkusili, no. Ono to tak vypadalo. Podle mě, vole, podle toho, kolik jsme předtím slyšeli, že tam má dvě dvíva, tak bych tam moc neměl. Hlavně tam naběhne to všichni jak magoři, jo? Nechoďte tam všichni. Další dveře tu jsou. Otočeny? Ne. Nezničí to ty schody? Ne, nemělo by. Myslím, že jo. A když tak sere pes. Žebřík. Ne, nezničilo, netlašte se tady tak. Počkejte, berte někdo, buďte někdo nahoře, jeden ať jde dovnitř, druhý ať ho kryje. Dovnitř. Pojďte. Za tebou. My budeme venku, jako. Dvě prázdný police a dvě dveře. Já už nemám další, takže někdo takže musí... Takže jdeme dál těma dveřma? Mhm. Uh-huh. Počkej, neháš to. Ty řekl, tak zaklepeš. No, zaklep. To je airlock. No tak co můj... teď, zkusíme to teda těma dveřma nebo... Ne, já bych to pokempil. Chrumpáče, vrve 8. Já to pokempíme. Máme DCčka teda ještě furt. Já skočím pro chrumpáče, oni jsou doma totiž. Nebo kolik je? 9 nebo 8 krumpáče potřeba? 7. Kolik? 7. Takže jen víc. A to můžeš kraftit po... Možná by jsem vykraftil ještě jednu Cčko nebo dvě, když půjde se mnou jasně. Michal. No jasně no. A my to tady... No vy to tady pokempěte a nechcípněte, no. To je jediné, co ti k tomu řeknu. Já mám dost, když povalíte, tak já mám dost toho. Tak pojď Michal, máš něco u sebe důležitýho, co bys dal klukům zatím? Aha, dolů. Že mi blbě, vole. Dobrý, my jsme to donesli, vy kopáte. Kopej všichni. Já těžím peníze, nech kopej všichni. Jen chci jenom peníze. To chtěl vodu. Tak, počkej, na tři říkám, na tři. Voda a jídlo, a je tady voda a jídlo na zemi. Na tři. David chtěl vodu, já nevím. Jo, voda. Hej, jeden skočte ještě na nás. Voda. Jeden kryjte, protože jinak se zajebol dozad, už to vidím. Dejte mi krumpáč někdo. Krumpáč. Hodil jsem je všechny na zem. To je rychlostní chata. To bude.
Teď se teď tam bude lootru, máme spostor smichy. A to je dobrý. Hůně. To nejdem kopat, morba, je. Kdo tam... odmítá? Jalej, negr! No a co teda? No odbouchnem to asi, nebo jak jste to chtěli. Tam bude bez tak ještě jedno hádu, vsadil se. Není tam. Jej. Není tam ani. Oh. Já jsem to říkal. Shitfest. To vypadá, že... Michal, raz, dva, čtyři, čtyři, pět, šest tisíc síry. Ale mám u sebe syrinčky, kdo chcete syrinčky? Já mám. Dva, čtyři, šest, osm. Special charge, trika. Oh, to není špatný, tohle to. Já bych zkusil tu železnou, podle mě víc nemá. Je to malá bejska, možná se měla zvětšovat, počítám, že tam nic není. A vyjde, myslím. Jako za Gane, myslím si, že máš pravdu. Podle mě, tohle je průchod, protože jsem slyšel, že šel přes garážovky. Takže podle mě jo, je tady průchod. Mě by bylo divný, že by neměl vůbec nic vypáleného. Tam něco bude. Někdy PC má určitě. No tak PC bychom mohli najít. Ale... Dívej. ZADA! Jeden leží. A dva tam jsou ještě. Co tam? A tyla. Jsem ryb. Někdo dole? Jeden nebo dole. Dole? Jo, já jsem mrtvej. Co to udělal? A tyla. Mám to stáhnout? Já nevím, já žiju. Já ležím. To jsou ty týpci z tý železní. Jeden je nahitovaný. Tři tam jsou. Čtyři. Ne, tři. Rašuje tě, bany. Jeden tě rašuje zprava. Zprava. Já jsem musel přebít. Do píči. Dole jsem. Dolky. Nezapomeňte se podívat na moji Facebook stránku, na moji sociální síť a nezapomeňte nás like. Po příkladě se podívejte na můj Twitch. Pokud nejsi ve skupině na Steamu, tak se přijde. Pokud ti nemáš ještě odběr, tak co tady sakra děláš? Ještě krucinál. Dělej, makej, mačkej to tlačítko, jak můžeš. Pokud chceš vědět moji aktivitu, nezapomeň mačkat zvonek.